Nazdar přátelé, zdraví vás PJ a pokračujeme další části Alien Isolation. V minulém díle jsme přišli na to, že Taylor s tou druhou bábou, která se mnou byla, už si teďka nepamatuju. Kurva, je zrovna nějaký jantar. Jsou tady uvězněný a samozřejmě kdo jim má pomoct? Já. Takže jdu na to, sice mě tady honí parta skurveně zabijáckých robotů a už tady na mě doráží solidně drobek, ale to nevadí, já se nedám. Přístup na dveře, světla. Dobře, seru na to. A teď teda kam mám jít? Tady ne. Kde je ten jetrt? Do prdele, já nevím, jestli jsem to říkal už předtím, ale jak tady, jak to mám ve sluchátkách a mám to ještě v noci, tak už takhle jsem zadělaný až na zádech a hlavně já ty zvuky slyším úplně všude a slyším je tak stokrát víc, než kdybych to hrál normálně na televizi. Ta hra prostě je kurva. Ta hra prostě upřednostňuje nějak, já nevím, do sluchátek a mě to tady řve, což jako je dobrý na potvrzení atmosféry. Na druhou stranu má to pro mě takový mírně infarktový situace. No a teď už mě někdo řekněte, kam mám vlastně jít. Samuels a Taylor, jo. Samuels a ta Taylora. Aha, dobře, vyslal transit na to, aby mě sebral. Což jsem jako nadšenej, je. Yeah. Tak. Já si myslím, že tady už asi přístupy k terminálům nepotřebuju. Audio, no, pustíme si to tady. Titulky mě uklidňujou. Hele, já to tady vlastně celý můžu obejít. Hlavně klid, akorát mám takový debilní pocit, že se budu muset vrátit skrz tu místnost, kde byl vetřelec. Což se mi teda jako extrémně nepáčí a hlavně ty roboti jsou skutečně jak... Ježišmarja, mapa. Tady jít nemůžu, já to musím... Kurva, kde jsou ty roboti? Měním si baterku. Tyhle tady všechno houká, píská, bzučí. A já nevím, kde jsou ty roboti, já nevím, jestli jsem je obešel. Hej! Jo, odchází. Musí být někde tady. Kurva, on tady není jeden. Ježiši, tamhle je! Co? Do prdele! Kde je? Jež do hajzlu. Je! No, děvče. A jsme v prdeli. Já se tady prostě musím schovat. Žádná jen... podrž to! Tak. Kurva! Do prdele! Ty kriple! Je. Utíkej! Ježíš další! No tak tohle prostě nechceš. Zdrhej, děvče, zdrhej! Ty vole! Ty jsi vohebná, hoši! No tak pojď! Kolik jich tady je? Ježišmarjo! Je jich tady víc? Prosím. Děláš si prdel? Kurva.
Uf. Ne? Ne, ty smrde! To bylo těsný, jak svině, tři... Ty vole, neustřílim... Neustřílim, vole... Au! Ježiši Kriste! Vy kurvy, je! Ty vole, spoura strojů je tady! Naserte si! Kokoti splihlí! Prosím, prosím! Ty vole, tak teď jsem to tady celý... Všechny jsem na se... Je! No tenhle mě zabije! Klička! Úskok! Dělej! Je, není tady, že jo? Ježiši Kriste! Děláte si tamhle. Ty bys mě vidět skutečně nemusel. No pak seš. Ale vypadá to dobře. Vypadá to nadějně. A teď teda... Aha. Dobře. A musím to teď nechat projít, jo. Ale jak? Co tady mám u sebe? Medkit, no jo, medkit. Nepotřebuji zatím. Můžu si něco vytvořit? Noisemaker! Kouřovou bombu, flashbang, ne, ale ten noisemaker by mě mohl teoreticky hodně pomoct. Ty vole, ten stín tady je vidět přes celou loď, jako suverénně. Hej! Ten parchan tam furt je. To je špatný tohle. Das ist špatný. Jak to můžu obejít? Tudy? Pochybuju. Jo, vlastně jo, předtím jsem to taky takhle obchal. Jo, ale on tady není sám, že jo? Hej. No tak tohle prostě... Nic. Třeba si mě nevšim. Aha. Furt je to nadějný. To je tak skurvený pocit, když vám začne hrát ta hudba, že na vás přišli. Kde seš ty? Plastový kokos. Aj. Zatím jsem v pohodě. Co je do prdele? No tak to si děláš, kozy! On do mě kop ten kokot! Jdeš do hajzlu. Oběhnout, zmáčknout tlačítko. Dělej, děvče. Yes. Uf. No tak ty vole. Tak. Jsem v suchu. Možná ne. To si děláte, kozy. To si ze mě děláte, prdel. Kam mám jít? Rovně a na konci uličky doprava. A vzhledem k tomu, že to nemám uložený,
jestli ho potkám v šachtě, tak přísahám Bohu, že si tady naseru do trenek. Co je? Jo, tady mu rozmást tu palici vlastně. Tady všechno vrže, všechno dělá nějaký zvuky. Nebo to jsem já? Teď je teprve ten správně tísnivý pocit. Bez uložení a na pána. Takže projít tudy. Tady se podívat. Sebrat si samozřejmě šrot. Nějaký plán? No kecej. Baterka. Tak a teď mi přát... Co to sakra bylo? Tady je. Vidíte to? Ve chvíli, kdy tam vlítnu, tak mám poprdeli. Vole, to musím dát tohle přece. Do psí prdele, rovně, vole. Potichu, nevyvolávat hluk. Hlavně klid. Co je? To dělá hluk tohle, to dělá hrozně moc hluku. Kurva. Kde mám nejbližší úložný bod? Támhle hnedka za rohem, ty vole, to už musíme. Ne, dveře dělají hluk. On tady v těch chodbách. Co je? On tady je. Ukládací bod. Ty vole, jo. Já ho slyším. Ale teď už mě to naštěstí tolik nesere, takže kam teď? Dolů. Tady v mezipatře by po mně vyběhnout nemusel, není jo tady odkud. Tak. Že? Ne! Celý to tady proběhnout. Joj! To dáme. Hele. Mám zase nějaký jantar. I když to by mělo být v pohodě, ne? Nemůžu to tady otevřít? Ne. Nemám hořák. Super. A ty mě ublížíš? Hele, tamhle je vetřelec. No tak to je kombinace. Tamhle jak padají ty sliny, tak... Tam máme drobečka. Jdeš do prdele, vole. Co když to proběhnu, no? Když to proběhnu, tak mu po mně vystartuje. No tak tohle je prostě patová situace. Je. Pokud ten robot není úplně blbej, tak mě uvidí. Ježíš, teď je tady. Nevidí mě.
Nebo takhle, já nevidím jeho, on nemůže vidět mě. No tak... Prosím, nechoď sem. Nechoď sem, já jsem pak donucený... běžet. Ty vole, to je tak debilní pocit, mám tady... droida a ještě ve třelce. Jestli tohle nemluví prostě stručně o mým štěstí, tak už nevím. To mě, tady mě karma vyloženě trestá. Co je s tou hudbou? No nic, zkusím to teda velmi nenápadně projít. Dobře. Mohl jsem to celý obejít, koukám. Ty vole, další droid. Hej. US. Já teď nemám čas řešit Nostromo. Ani tohle nemám čas řešit. Kurva, on jde sem. Huh? Pojď, děvče, pojď, neohlížej se. Je! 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 Co je? Kam mám jít? Už to vím. Že jdu blbě. Nejdu blbě. Jdu dobře. Takže tady... Ne. Tak. Jdu blbě. Nejdu. Doleva a doleva. Doleva. A doleva. No tak tohle prostě může být něco horšího. Update mapy. Jo. Děkuju. Fuf. No tak tohle je hoši. Tahle hra mě přivodí infarkt všech myokardů, co mám. Ja. Jasný. Keep moving slowly and carefully. Co si myslíte, že tady dělám? Já tady neběhám ostrý sprinty. Na to se musím napít. Pardon. Že já mám tak sucho v tlamě z toho, že už to víc ani nejde. Ani nevím, jak dlouho hraju. Jo, když vezmu v potaz, že jsem minimálně jedno opakoval take transit to the Simit Tower. No, tak ty vole, tak jsem tady, no. Takže. Celý to projít, celou tu chodbu. Tamhle úložný bod. Aha. Kurva je tady. Ale je v patře nade mnou. No možná ne. Ještě může být tady. Jo, není na to, než udělat rozruch, že jo? To bude asi moc fokatý, když to projdu jako úplně napřímo. Kurva vole, je fakt přímo nade mnou. A blíží se. Furt se blíží, teď je přímo nade mnou, musí být tady. Ty vole, teď ho mám na hlavě. Jestli to vezmu tudy, tak jsem tuto mrtvej. Ale vypadá to dobře. Aha. Ty žiješ, viď? Ah! Kurva, hlavně, že to říkám do prdele, vole. Debile, idiote. Co to sakra je?
Tohle už bychom mohli dát. Otevři. Ale no tak. Ale no tak. Když to tady projdu, tak mi tak hovnu. Co to tady je všechno za zvuky? Tady bych teoreticky měl být v pohodě. Teoreticky. Kde je ten ukládací bod? Tady si stáhnu další mapu. Co je? No ale furt se blíží jako. Hele. Hele kurva. Tak. Další ukládací bod máme směle za sebou. Tak, ale no tak, vem si medkit. Tak jsme schopni si ho vyrobit znova. Samozřejmě, že nejsme, jak jinak. Takže... Solomon... Co je? Habitation Tower. A já potřebuju do... Signed Tower. Engineering decky, nechci. Ty vole, on je furt někde tady. Není možný. Je kousek ode mě. Hej, ty kokos. Ty parchante. Sign Tower. Tady. Hele, zvláštní něco. Yes! You shouldn't be there. Trofej, já to vím, já taky jsem si jistý, že já tady shouldn't be there. Oh, bolí mě z toho hlava, mám z toho velký tlak. Vysoký tlak, už blbnu. Tak v mezipauze se opět napiju. Já, tak jo. A ten jantar mě tady prostě bude sledovat celou dobu. Proč nemůže být v loď velká kráva, ty vole, celý město. Go to Samoyos and Taylor. A po mně jde tady celou vetřelec, jak kdybych měl nějakou vetřelcolapku. Jo. Jo. Nazdár, pojď, posvítím se na to, žiješ, jsi v pohodě, mluv. Vole, ser na to, tady, já to chápu, ale jsi černá, jsi odsouzená k záhubě, prostě. Máme tady vetřelce. Vetřelec. Vetřelec. Dobře, víte co, v pohodě, tak jo, starej se o ní, v klidu. No, no, tak jsi v prdeli. Hide. Tamhle do skřínky se zamří. Máme po prdeli. Předpokládám, že tohle asi nebude zvuk jako blížící se záchrany. Hele, víte co? Já nás odprásknu všechny rovnou. Počkej, to jak? Finding help. Proč já? Kam mám jít? No tak vy jste dobrý jako. Medical supplies, jo, takže já vám touto cestou moc krát děkuju. Fuck buddies, ty vole. Až se objeví vetřelec, vole. Myslím, že jsem prošel nějaký ukládací bod, pak jsem ho slyšel. Takže, já tady dojdu pro ty zásoby, možná. A, dobře. A pak si to tady uložím a pokusím se usnout, což se nestane.
Hele, to by nemuselo být tak těžký teoreticky, jenže to bude mít určitě háček. Hele. Co je? Takže přátelé, mě se tady prostě suverénně odpojil ovladač. Úplně naprosto nepochopím. Tamhle je zas nějaký jantar. No tak tohle, hele, tohle jsou ale lidi možná. Počkat, to je možná někdo, kdo se schovává před droidem. Nechci vidět, jak dopadne. Já tady mám dost svých vlastních problémů. Takže, jdem si pro zásoby. Kde je nějaký ukládací bod? Co je? No nekecej. Co je? Co? Kdo? Kdo tady na mě? Aha, tamhle kamera. Pomoc! Help! Vole, kdybys mě radši šel pomoct. Ne. Já vím. Jakákoliv chvíle, kdy jsem si jistý, že tady nemám ani Androidy, ani vetřelce, je pro mě chvíle pohody. Je to lepší jak Dow Egbert. A kam zas mě to odváží? Tak se aspoň zase napiju. Když to tak vidím, tak asi začnu hrát jenom Beat Saber a budu naprosto v pohodě. Budu nestresovaný, budu v klidu. Ale zas bych si to tolik neužil, adrenalin musí být. Takže. Něco jako... ventilaci, jasný. Něco jako ukládací bod třeba. Nejlepší kdyby bylo na každý metru. Což jako samozřejmě si nemůžu dovolit, ale... Ťu! She's in the vents. Tak ale proč, děvče? Kam jsem se to zas dostal? Aha. Si možná měl vybrat nějaký... No nic, předpokládám, že se tam budu vracet. To jsou tak skurvený zvuky tohle. No. Co tady? Dobře. Takže. Mapa. Jo. Jenom se tady narychlo projdu. Tady bych si to mohl... dobře, ne, samozřejmě. Mám kódovačku, jemi k hovnu. No, běhat tady, to je frajeřinka, jako. Aha. Nelíbí se mi to. Extrémně se mi to nelíbí. Ha? Nazdar! Zdar! Ne! Ne. Ty vole, já si to zas tady celý vyžeru a ty pak akorát bezstarostně chcípneš. Už to čuju. No tak tohle, to ne, jako tohle nevypadá.
Tohle jako nevypadá rozhodně vůbec vábně. Do prdele. Ne. Kudy? Doleva. Ježíši Kriste. Hej, hej, slyším ukládání. Slyším... Ty vole, to je úplně jinde. No tak to jsem kokot. Jo, moment, já se tam stejně asi nedostanu. No, nedostanu, no. Já vím, vole. Ale tady to vypadá až moc v klidu. Takže. Tady. Tady. A tady. Aha. Jasně. Super. Jsem nadšený. Jasný. Audio error, pecka. Takže tohle. 1702. 1702, i když tady bych se to asi pamatovat nemusel, že jo? Do prdele. Do prdele. Kurva! Proč jsem si to neuložil? Debil! A ukládací boty úplně, úplně na druhé straně. Jo, moment, já musím ještě tamhle. No tak tohle prostě nechceš. Já se na to vyseru, já se na to vyseru. No tak ne! Do píči! Do píči! Pardon, pardon, za to se omlouvám. Kurva! Kurva! Já nevím, kde je. No tak tady přece musím být vidět. Tamhle je. Tohle by mě hrozně pomohlo. Já se na to vyseru, teď se tamhle otevřely dveře. Co můžu použít? Flashbang, kouřovou bombu. No tak. Kde je? Ty vole. Aha. Tady mě přece musí vidět, vole, i naprosto slepý člověk. Naprosto. Nic, tohle chce rychlou akci. Jo! Je, ten je rychlej. Tady není nic k vidění. On se hýbe? Jsi slyšet? Kde je? Teď budu... Ježiši kurva Kriste. Musím se dostat aspoň do toho kanclu.
Dobrý, je pryč. Ale ne dost daleko pryč. Já jsem si dostal na to nejskurvenější místo. Je. Musí být tady nebo v tamhle. Tamhle je. Ta svině je hrozně rychlá, ty vole. Tak kde pak tě máme, děvče? Když hodím další noisemaker do té uličky, tak by ho to mohlo zabavit. Ale já potřebuji, aby se pohnul, abych ho viděl. Tak jo, no tak se hejbej, ty vole. Kde seš, ty mrcho? Musíš tamhle někde bejt, musíš. Nemůžeš tam stát, vole, to je nefér. Musíš tomu hráči dát možnost. Ale teď by teoreticky teda mělo bejt. Dobře, to chce akci, hurá. Tak jo. Furt se nehejbe. A extrémně se mi to nelíbí. Už tady čekám hrozně dlouho. No tak teď... Kde seš? Ty vole, teď musí být někde tady. Ne. Tamhle je. Ideální. Do prdele. Dělej. 1, 7, 0, 2. Vem si to. Update, jo. Ty vole, prosím. Co je? Kde je? Dobrý, není tady, ty vole. Ale přijde. Tím jsem si 100% jistý. Já potřebuji hrozně ten ukládací bod, hrozně. Tak, můžu tady něco dělat? Nemůžu. Ani hovno. Takže, nějaký noisemaker ještě jednou. Kurva, že on je tady. Ty vole, je přímo tady, v té chodbě. Vypadá to, že jde do řitě. Dobrý. Uf. Je tady něco, co můžu... Kurva, pardon. Je tady něco, co můžu použít? V případě, že by po mně vyběh? No tak tohle jsem nevymyslel. No a je to v prdeli. Ne, není to v prdeli. Běž do prdele, vole. No to mě poser.
No, vůbec nedělám hluk. Ježiši, ježiši. Kde? Kde? Špatný tlačítko! Jak se z téhle místnosti mám dostat? Jak? Tohle není dobrý. A proč jsem sem vůbec les? Kurva. Musí tady hrozně blízko. Ty vole! Čísla se extrémně zmenšujou. Je tady v té místnosti. Musí tady bejt. Dobrý, vypadá to, že šel pryč. Je. Možná ne. No. Ty vole. Dobrý. Doleva? A kam teď? Rovně nebo? Jo, tady. Hele. Teoreticky bych tady mohl přemostit. Tak. Uf. Zatím jsem v pohodě. Co je tohle? A26B Smith Marley S. Willis L. Morley. Já si prdel, vole, nemůžeš být v téhle místnosti. Kurva, je tady. Je tady. Já jsem si zamk dveře. Já jsem kokot. Vole, schovej se. No tak teď přece musím být vidět. Děláš si prdel? Proč jsem přemostil ty dveře? Musíme okamžitě znovu otevřít. Hele, možná... Tady... Ježíši Kriste. Jak se tam mám dostat? No tak ty vole, senior konzultant doktor Morley. No to si děláte prdel, ty vole. Tam přece nemůžu v životě proběhnout, v životě. A tamhle byl uložený bod, já jsem ho přehlíd? Já teď jsem tak zblblej, že nevím, jestli jsem si to vůbec uložil. No tak to je gól, ty vole, to je fakt gól. Teď musím zpátky. Je za mnou. Měl být v pohodě.
Je. Slyšíte to? Kurva. Kurva, kurva. Kurva. Moment. Dobrý. Před. Možná ne vpřed. Možná kurva vůbec ne vpřed. No tak to, tohle prostě nechceš. Řekněme, že kouřová bomba se minula účinku. Ježiši Kriste. Ježiši Kriste. Ježiši kurva Kriste. Když si otevřu mapu, mám klid? Jo, vypadá to, že jo. Ježiši Kriste! Je. Nikdo nevydávejte ani hlásku. Co jsem to sebral? Pipe bomb. Je mi to k něčemu? Já tady stejně nic nemám, takže tady jako nemůžu nic použít, ale ta kouřová bomba je dobrá. To mě asi tady zachrání koule. Tak. A kraftuj, děvče, kraftuj jak nikdy. Počkat, ukládací bod, ukládací bod. Tomuhle se říká kurva štěstí v neštěstí, jako. Přátelé, já to teďka vypínám. A tohle si dojedem příště, já na tohle nemám nervy. Sice si budete myslet, že jsem připosránek, ale tohle je teda těžkej hardcore, jako těžkej. Takže vás zdraví PJ a příště se uvidíme, natočím to co nejdřív, nebojte.